Takže čau lidi, já už jednou vydám dneska tady krátký shortík s mým fanouškem a jde mi dát tady tyhle Losik 7, že? A jdem na to, mám brat, čekaj, já mu to napíšu na WhatsApp. Brat, no. Je nejlepší, protože mi dal Losik 7, prostě Galaxy, ten nejvzácnější mutace. A jdem na to. Jo, to je jeho druhý účet, to si nevšímejte a jdu si to vzít. Jo. Ano, přesně tohle. Dejte like a odběr. Je. Přesně. Zatímco lidi.